Krásný den, srdečně vás vítám u dalšího videa, videa číslo 3 z této naší videosérie a dnes nás čeká, kromě tohoto videa, také krátká meditace, kterou společně prožijeme v tomto videu a bude se to týkat tohle video a meditace myšlenky, že pro lásku nemusíte nic dělat a ani si ji zasluhovat. A tohle společně krátce prožijeme v této vedené meditaci. Bude taková ochutnávka toho, co to znamená, když cítíme, že pro lásku nemusíme nic dělat a nemusíme ji zasluhovat si. A jak už jsem říkal v těch předchozích videích, tak tato videoserie je takový krátký výňatek, ochutnávka toho, co na vás třeba čeká, pokud vstoupíte do nového programu vedených meditací, afirmací a čištění limitujících přesvědčení. A tato klíčová myšlenka je obsažena právě v meditaci číslo 4, která se jmenuje Láska a vztahy. A ta klíčová myšlenka, kterou prožíváme pomocí ještě krásné vizualizace a afirmací v té meditaci právě je, že pro lásku nemusíme nic dělat, že lásku si zasloužíme, že jsme milování hodní, lásky hodní, že jsme dostateční pro to, abychom mohli ve svém životě prožívat lásku. A je to krásná meditace, ve které dochází právě i k léčení těch věcí, o kterých se budeme povídat v tomto dnešním videu. Takže na konci videa nás čeká opět krátká meditace. Pokud jste neviděli předchozí dvě videa, tak nalezete odkazy dole pod videem. A video číslo 1, tím jsme začali, to jsme vlastně nastavovali naše myšlení směrem k hojnosti ve všech oblastech našeho života, v těch oblastech, které právě teďka probíráme. A prožili jsme v té meditaci, jaké to je, když máme naplněné všechny naše potřeby a jaké to je pak, když v nás, v tom těle kuluje ta vibrace, že všechno, co máme, je uvnitř nás. Když cítíme tu vibraci, že máme naplněné všechny své potřeby a z této vibrace, když pak konáme, jednáme, tak samozřejmě, jak si tvoříme realitu zevnitř ven, tak ty naplněné potřeby, které cítíme hluboko uvnitř, se pak projevují v tom vnějším světě, v té materiální realitě. A včerejší video, video číslo 2, se týkalo právě té první oblasti, která je i v programu vedených meditací, afirmací a čištění limitující přesvědčení, a to bylo oblast těla. Zdraví, fitness, vitalita. A včerejší téma právě bylo, jak se vypořádat s nemocemi. A krom té meditace, kterou jsme prožili společně v tom videu, kdy jsme zase posílili nějaký imunitní systém, tak k tomu máte na té stránce ještě jako zdarma dárek a samostatnou audionahrávku vedené meditace právě pro posílení vaší imunity, imunitního systému. A v té meditaci, v tom videu, tak to děláme pomocí kreativní vizualizace a jednoduchých afirmací. A v té audionahrávce, která je samostatně, tak tam to děláme pomocí kreativní vizualizace, kdy se ocitnete v té rajské zahradě, kde je léčivé jezírko, ve kterém se vykoupete, v té léčivé zázračné vodě, můžete si ji napít, můžete ji dýchat a tak dále. A je to krásná meditace. Já jsem sám pomocí této meditace několikrát se uzdravil. A pravidelné pouštění této meditace, třeba proaktivní způsob, je to právě, že se zesiluje náš imunitní systém, protože to funguje na té bázi té metafyziky, že myšlenkami právě ovlivňujeme složení molekulárních struktur vody v našem těle. Že to máte právě i v tom videu vysvětlené, takže pokud jste neviděli tyto předchozí videa, ještě jste si ty meditace neprožívali, tak se k tomu vraťte. Dokud jsou dostupné odkazy, máte dole pod videem. A krom toho, že můžete získat 50% slevu na ten nový program vedených meditací, afirmací a čištění těch přesvědčení, tak také můžete získat slevu na dalších 8 mých meditačních programů, a ve kterých pracujeme s různými úrovněmi. Jak jsem zmiňoval v minulých videích, je tam Ganesh, Lakshmi, to jsou archetypy, s kterými pracujeme, s čakrami, s mantrami, s vizualizací, s afirmacemi a tak dále, meditace sebelásky, meditace hojnosti, meditace manifestují z fáze měsíce, meditace zázraků, z které pochází vlastně ta meditace léčení a také vedené meditace pro kvalitní hluboký spánek a regeneraci těla. Takže to můžete získat a připomínám, že k jakékoliv objednávce jednoho z těch 9 meditačních programů dostanete právě ještě ten 35-denní online program Master of Life Design zdarma. Stačí, když uděláte objednávku, provede se platba, napište mi e-mail a vám zřídím přístupy do tohohle programu. Proč ten program je dobré s ním pracovat, se dozvíte právě i v tomto videu. Takže pojďme se teda podívat na tu klíčovou myšlenku, co to znamená, že pro lásku nemusíme nic dělat a ani si nemusíme zasluhovat. Znamená to, že opět, když jsme byli malými dětmi, a tak nám bylo jasně dáváno najevo, jako co musíme dělat, jak se musíme chovat, aby maminka, tatínek, že jo, paní učitelka a tak dále byli spokojení. Že když jsme
takový, že máme jakoby ty pozitivní emoce, když se jakoby usmíváme, jsme roztomilí, posloucháme na slovo nejlépe, když prostě děláme, co ti dospělí po nás chtějí, ať už učitelky, učitelé nebo rodiče, tak nás mají rádi. Tak nám říkají, jak jsme šikovní, dostáváme pochvaly a to se nám jako dětem líbí a cítíme se milovaní, že nás mají rádi. Že jsme jako dostateční, když jsme takovýhle. A když máme ty radostné emoce, ale nezas moc, aby jsme se neradovali, že pak budeme zklamaní, takže jako tak do určité míry podle toho rodiče jako, nebo ty dospělí, jak to oni mají, takže se jako radují, ale nezas moc, ani si zklamaný, takže jako tak nějak musíme být takový nějací, aby jsme cítili se milovaní. A na druhou stranu, když pak třeba zlobíme, prožíváme negativní emoce, že se zlobíme, máme vztek, jsme smutní, něco se nám nelíbí, nechceme poslouchat na slovo a tak dále, tak to už ne. To ne, to už dostáváme najevo, jak jakoby, tak takhle ne. Takhle se nám nelíbíš, taková se nám nelíbíš, to už si lásku nezasloužíš, jinými slovy. Neříkají to jakoby napřímo, ale to chování, však když si vzpomenete na svý dětství, tak to jakoby ucítíte, že v jakých situacích jste prostě jakoby, tak takový se mi nelíbíš. Taková krásná holčička a bude plakat a zlobit se, tak to ne. Takový chlapeček a co se zlobíš, to nesmíš, to se nedělá. A všechny možný různý způsoby nám bylo dáváno najevo, že když jsme takový, tak nás mají rádi a když jsme makový, tak nás už rádi nemají. A to samozřejmě nás jako děti bolí. A že cítíme, že vlastně to podvědomí vnímá, že nás mají rádi jenom za určitých podmínek. Že když jsme jenom takový anebo makový, to má samozřejmě negativní dopad na náš život dlouhodobě, protože jak vyrůstáme, tak jednak ty části sebe sama, které taky potřebujeme, které nám dávají do života sílu, ty naše temné stránky, ty stín, tak my je potlačíme, začneme ty části na sobě taky nenávidět, běda pak ještě, jestli to ten sourozenec, tak pak takové je, no tak to ještě musím jakoby potom taky jakoby třeba starší sourozenec tomu mladšímu sourozenci dát najevo, že takový být nesmíš, takový tě rádi nemáme. A my odmítneme tyhle části sebe sama, nenávidíme je, pak nám v dospělosti, nebo už ono v tom dětství, v pubertě, v dospělosti chybí, a my potřebujeme, nemáme přístup k těm částem našeho psyché, těm částem našeho já, které nám můžou dát do života sílu a které potřebujeme proto, abychom mohli vůbec realizovat svůj potenciál, abychom mohli manifestovat své sny, vize, cíle, abychom vůbec mohli mít harmonický, láskyplný, otevřený partnerský vztah. Otevřený nemyslím jako teďka otevřený vztahy, myslel jsem tím otevřený, že tam je otevřená komunikace, otevřeně tam proudí láska a tak dále. A máme problém pak vůbec v dospělosti vyjadřovat právě ty třeba negativní emoce. Když nám bylo dáváno najevo, že když brečíme, jsme smutní, když se zlobíme, že to teda ne, to se nedělá, takhle se nechová, co se zlobí, jak jsem taky viděl před týdnem, otec úplně ve vzteku se zlobil na svý dítě, na svýho kluka, který mu bylo tak 4-5 let, jakoby, co se vztekáš, co si to dovoluješ? Já jsem mu chtěl říct, no a co se ty vztekáš? A vlastně v podstatě bylo to jenom to, že já to sám dobře znám, když vidím Lukáska, to je dvouletý syn můj, dva měsíce, myslím, už to bude, tak když se zlobí, se steká, se mu něco nelíbí, že jo, tak cítím, jakoby jo, to, já jakoby musím to zvládat, ty emoce, protože častokrát, proč to ti rodiče dělali, protože když jsme se my nějak cítili, tak oni nezvládali ty své emoce, které jsme jim tím vyvolávali, protože přece jako takovej být taky jsem nemohl. Když se podíváme na třeba generaci, já jsem ročník 83, tak generace našich rodičů, tak ta jejich výchova dětství často to bylo velmi přísný a tyhle projevy nebyly vůbec dovolený, že jo? Takže když se podíváme do minulosti, tak pochopíme, proč vlastně tam ta reakce taková byla. Takže pro nás je pak těžké vlastně vůbec vyjadřovat nějaké negativní emoce, cítit se tak. Když cítíme třeba hněv, vztek nebo smutek, nějakou bolest, tak se toho zahlekneme. Ježíš, tohle bych neměl, se mnou je něco divného, že jo? To bych si přece takhle cítit neměl. Tak to rychle potlačíme. V nás to bobtná, pak na to použijeme ještě koncepty toho, že tyhle emoce jsou nízká vibrace a jedeme z kopce. A jsme úplně pak v háji emocionálně a prostě chováme se pak všema možnýma způsobama, protože když jsme uvnitř hodně zranění, tak se pak častokrát chováme jakoby zle k ostatním lidem, ke svým dětem, k partnerovi, k partnerce a tak dále. Projevuje se to, ta bolest, to, že pak jsme zlí k ostatním lidem. I když se můžeme tvářit, jako, že jsme hrozně pozitivní a na Facebooku spoustu smajlíků, sluníček,
ale pozor na to. Takže proto s tím pracujeme, s tím programem, teda s tímto tématem, jinak v té vedené meditaci číslo 4, která je součástí toho programu vedených meditací afirmací, kde to prožíváme, léčíme pomocí té vizualizace a tak dále. A také celý program vedených meditací sebelásky, který je také v tom programu, v tom seznamu těch 9 meditačních programů, tak tam také léčíme tyhle zranění, tam právě i meditace přijetí našich stínů, kde přijímáme ty naše temné stránky. A my potřebujeme přijmout všechny části sebe sama, protože každá z ta část, kterou jsme odmítli, má v sobě nějaký vnitřní zdroj, který potřebujeme na té naší životní cestě. Potřebujeme k němu přístup. A abychom to mohli udělat, uzdravit, vyléčit, tak potřebujeme si dát lásku. Potřebujeme těm částem, které jsme odmítli, dát lásku, pochopení a přijetí. A že to tak v minulosti bylo, že to je OK, a že ti vlastně tuhle část jako potřebuji, akorát ji začít používat zdravým způsobem. A postupně tenhle pocit, že si lásku zasloužíme, i když jsme takový a makový, tak jak vyrůstáme a tak dále, tak se pak projevuje často v našich vztazích, jak se chováme k lidem. Často právě v partnerských vztazích, že jo? Že třeba muž se často cítí, že jakoby musím vydělávat peníze, musím být bohatý, aby mě žena měla ráda. Žena zase musí třeba jako být ta hodná žena, co jako by furt jako hodná, jenom podporuje, co se stará o děti, co jako uklízí, vaří a pak si zasloužíme lásku, když budu takovej. Musím prostě ukázat, že jsem dostatečná, abych si zasloužil lásku. A pak vlastně nakonec žijeme ale život úplně někoho jiného, než žijeme podle sebe, protože žijeme podle těch představ, jakoby, který nám někdo vnutil vždycky do hlavy, že takový máme být a když budeme takový, tak si zasloužíme lásku. A pak, když to vidíme ve společnosti, pozorujeme, tak se to kopíruje z generace na generaci ty rodové linie, kdy vidíte třeba pár, kdy vlastně žena dělá činnosti, stará se o ty děti, uklízí, vaří, je ta hodná žena, která drží hubu a krok a ten chlap zase dělá toho ty správné věci a děláme to proto, abychom získali od toho druhého tu lásku. Ale víte co, je na tom to nejhorší. My tu lásku nakonec stejně nezískáme, protože se stejně nebudeme nikdy cítit lásky hodní a milování hodní, protože tam máme pořád tu díru, to zranění. A my můžeme dělat, já to moc dobře znám, snažil jsem se tyhle všechny taky věci dělat, že jo, proto, aby mě měla moje žena ráda, nebo nějaká pak, nebo předtím ta potenciální partnerka, musí být úspěšný v tom, co dělám, protože ten úspěšný muž, to je ten, koho mají rádi, ženy rádi a tak dále. Musím být takovej a makovej, protože toho mají pak ženy rádi. Vy ženy to máte, že jo, musím být taková maková, protože pak něm muži mají rádi, že jo. A pak, když jsme zraní, tak pak vzájemně spolu manipulujeme, jakoby, že já už jsem to zmiňoval v tom videu číslo 1, že jako ty nejsi taková, ty nejsi takovej a tak dále. Jsou páry, kde prostě muž je vložně agresivní, že ta žena není prostě ta poslušná, jakoby, co se stará o ty děti, co prostě vaří, když přijdu z práce, tak já jsem mi prostě navařeno a co ty nejseš ta ženská a tak dále. A používáme všechny možné prostě sračky, manipulaci, abychom dosáhli toho, aby prostě jsme získali to, co chceme. A takhle to pak v životě nefunguje. Bohužel pak žijeme život podle představ někoho jiného. Častokrát, když děláme věci, abychom se cítili milovaní, tak my ty věci dělat ale vůbec nemusíme. K tomu se právě dostaneme. My ty věci dělat nemusíme proto, abychom se cítili milovaní, lásky hodně, abychom mohli přijímat lásku a cítit ji třeba od našeho partnera nebo partnerky. My je dělat nemusíme. Nemusíme nic dělat proto, abyste si zasloužili lásku. Nemusíte nikomu nic dokazovat, nemusíte dokazovat, jaký jste pracant na těch sociálních sítích, jak prostě od rána do večera makáte na těch svých snech a ukazujete to všem, protože vy si teďka zasloužíte ten obdiv. Nemusíte to vůbec dělat a nikdy se to hlavně nedostanete. Je to takový to jakoby uchlácholení navenek, ale vevnitř pořád je tam ta bolest, jakoby, že se cítíme nedostateční. Nemusíte ukazovat na sociálních sítích, jaká jste žena bohyně, aby vás měli rádi. Zasloužíte si lásku. Takový, jací jste, bez toho, abyste museli někomu něco dokazovat a nějakým způsobem si ji zasluhovat. Nemusíte. A tohle prožíváme právě v té vedené meditaci číslo 4 a toho se dotkneme právě i v této meditaci, která nás čeká na konci toho videa. Takže jak jsem říkal, problém je, že nakonec necítíme se lásky hodní, tak to nikdy nezískáme. Takže první je krok k tomu začít uzdravovat ty svý zranění a dát si lásku sami sobě. Když zamilujeme se sami do sebe, tak se pak do nás zamiluje celý svět. Člověk, který má rád sám sebe, prostě miluje to, kdo je, a je samozřejmě to proces, tak ten člověk je přitažlivý.
Takže přirozeně jsou pak k němu lidi přitahovaní a nemusí nikomu nic dokazovat, prostě je sám sebou, proto jsou malí děti, že jo, tak kouzelný. Proto se často o tom bavíme s mojí ženou Lucy, že jo, Lukas prostě, on prostě je sám sebou, on se nesnaží něco dělat pro to, aby získal naši lásku a prostě je tak přitažlivý, že mu prostě dáváte sám, protože je sám sebou, prostě nepotřebuje to. A každý z nás se do toho světa narodil jako děti s tím pocitem, s tím přesvědčením, že si zasloužíme lásku. Proto v noci třeba brečíme, že chceme jakoby mlíko, proto prostě děláme všechny možné věci, protože jakoby věříme, že si zasloužíme tu pozornost, že si zasloužíme tu lásku, tu péči. Až pak vlastně zase tou výchovou si uměle vytvoříme přesvědčení, že si ji nezasloužíme, že si ji zasloužíme pouze, když jsme takový nebo makový, když jsme takový, tak to nás nemají rádi. Takže to je klíčové poselství, které je v tomhle videu, že si prostě nepotřebujeme lásku dokazovat. To ovšem neznamená, teďka druhý moment, teďka, nebo druhá část, kterou chci zmínit, že láska je prostě bez podmínek. Dneska jsem taky přišel za svou ženou, ještě jsem si říkal, že ona, dneska to téma, o tom budu točit video, říkám příhodný, vždycky to ještě vyvstává, další věci, když si připravuju, když chystám pro vás ty vedené meditace, sám procházím léčivým procesem, vždycky ještě se dostávám do větší hloubek, vychází mi ty věci, přišel jsem na svou ženu ráno, říkám, že jsem prostě tohle dělal, protože jsem se chtěl cítit jako, že mě za to prostě budeš mít ráda a že vlastně tyhle věci teda hodně vím díky ženě, která mi často ukazovala právě ty věci, protože to vždycky viděla. A že si prostě můžeme tu lásku prostě jako dát, že spolu můžeme být, že se můžeme dotýkat, koukat si do očí, že tu lásku si prostě můžeme dávat a přijímat, protože si ji oba dva zasloužíme. A nepotřebujeme proto nic dělat, abychom se měli rádi. A tohle právě je třeba další krok, který vám doporučuju, že když si uvědomíte, když pozorujete, co děláte, proto, aby vás měli rádi. Ale samozřejmě, já chápu, že někdy je to těžké to jakoby vidět, že jako, tak jako vyskočí takový jakoby na milisekundu ten hlas, ale ne, že se toho jako nechceme vzdát. Chceme být ti, kteří jako dělají to, protože pořád věříme tomu, že si tu lásku zasloužíme. Ale když identifikujete, když si nacítíte, zeptáte se vašeho podvědomí, tak ono podvědomí vám ukáže, co děláte pro to, abyste si zasloužili lásku. A nemusíte to dál dělat. To neznamená, že ty činnosti třeba nebudete dělat, jo? Že třeba jste žena, že se nebudete starat o děti, že se je vykašlete. Že tady Jirka říkal ve videu, že nepotřebuju jakoby, se o to dítě starat, dávat mu třeba jakoby, jídlo, nebo otec, nebo máma, to je jedno, že o to dítě se stará, že jo, máma i táta. Že jakoby, nepotřebuju dělat nic pro to, abych jakoby, byl láskyhodný, láskyhodná. To neznamená, že ty věci neděláte, ale děláte je s jinou motivací, děláte je s jinou vibrací. Je tam čistší záměr, že jakoby chcete. Ne, že se to třeba po vás vyžaduje tím partnerem, ale děláte to třeba, protože chcete. A jste schopni si třeba vykomunikovat, jak to potřebujete a tak dále a tak dále. A můžete právě přijít za partnerem a říct, takhle, tohle jsem dělala, tohle jsem dělala, abych se cítila milovaná, ale já to nechci v tom dál pokračovat, chci, abychom si byli schopni tu lásku normálně dát a tak dále. A já jsem taky, že kolikrát dělal činnosti, abych se tak cítil, ale pak jsem nebyl ochoten vlastně třeba strávit čas se svou ženou, abychom si mohli volně tu lásku jakoby dávat, přijímat a tak dále, abychom tím mohli být. A chtěl jsem říct, že to, že nemusíme pro lásku nic dělat a ani si nepotřebujeme nijak zasluhovat, protože si ji zasloužíme, protože už jsme dostateční od přírody, a tak to neznamená ale, že jinak ty činnosti nebudeme dělat, třeba ty, které jako nakonec chceme z té inspirace, protože tam máme jinou motivaci, jinou inspiraci. Když třeba jako jste muž a pracujete, chcete být úspěšní proto, aby vás obdivovali, aby vás měli rádi, tak když, že ten strach je, že jo, když si to jako přiznám, tak to jako nebudu dělat, ale já chci být třeba pořád úspěšný v tom podnikání, co dělám, já pořád chci jako by dělat tu, mám tu firmu, že jo, nebo tohle, chci tu práci dělat, jako to znamená, že to dělat nebudu, ne. Jak jsem říkal, budete to dělat, ale z jiný vibrace, z jiný motivace, bude tam čistší záměr, protože to budete chtít fakt dělat, ne protože si, abyste se dostali. A druhá věc, co jsem chtěl říct, že to neznamená, že činnosti nebudete dělat. A druhá věc, že v tom vztahu pak, tak to neznamená, že ve vztahu nebudete nic dělat. Že láska je bez podmínek, ale vztah je plný podmínek. Manželství je plné podmínek. Moje žena už to říkala několik let zpátky, pak jsem asi půl roku zpátky viděl ještě nějaký pár v Americe, který taky tohle kázal. A moje žena vždycky říkala, že právě láska je bez podmínek, ale vztah
a manželství už je podmínek, který si dáme dobrovolně, nějaký hranice, nějaké věci, aby to fungovalo. Že jsme nějaká taková malá komunita, že to nějak fungovat musí, ale to neznamená, že to děláme proto, abychom si zasloužili lásku. V tom je velký rozdíl. A moje žena taky vždycky říkala, jakože v tom vztahu, že jo, ten člověk může milovat toho druhého, ale může se rozhodnout, že třeba s ním nechce být. Protože se nemůžou třeba dohodnout na tom způsobu života a není to kompatibilní a tak dále. Že láska je bez podmínek, ale vztah je s podmínkami. Aby to fungovalo. Není to, že ty podmínky tam jsou, aby byla láska, ale ty podmínky tam jsou, aby to jakoby fungovalo, ten vztah. Takže to je poselství. Pojďme nyní se ponořit do krátké meditace, když si to dovolíme prožít pomocí jednoduché vizualizace a afirmací. A na to samozřejmě je pak ta speciální meditace, která je v tom programu vedených meditací, afirmací a čištění limitujících přesvědčení. A další meditace, které k tomu slouží, jsou vlastně všechny. Já vám vždycky doporučuji nějakou meditaci, ale doporučuji vlastně všechny meditace, protože celkem je jich tam asi přes 100 v těch celkových programech. Každá má svůj specifický záměr, každá má svou specifickou vibraci, svůj specifický účel, která k něčemu pomáhá. A některé jsou třeba moje víc oblíbené nějaké topovky, jak se říká, a některé prostě jsou, protože jsou důležité v tom celém procesu. Ještě chtěl jsem říct myšlenku, které se chci vrátit, že když si častokrát uvědomíme to, že nás třeba vychovávali nebo se k nám chovali v dětství lidé způsobem, kdy jako právě, jak jsem popisoval, že takovej jsi dobrý, takovej jsi špatný a tak dále, tak nemá to sloužit tomu, že jako teďka budeme v roli chudáčka, že budeme obvinovat ty lidi, ty rodiče, že jsme takový kvůli nim. Ano, my jakoby jsme, ale je důležité jakoby odpustit, je důležité přijmout to, že to tak bylo, také dát pochopení, že třeba ty rodiče to měli stejně a že vy, když to nebudete dělat, když se to neuzdravíte, tak budete pravděpodobně se chovat stejně ke svým dětem. A že dát to pochopení, že to taky není jejich vlastně jakoby vina, to neznamená, ale jakože si to třeba necháte dál líbit. A je důležité pochopení sobě, proč jste třeba celý život byli takový, proč jste ty věci dělali, a odpustit, dát tu toxickou energii neodpuštění pryč ze svého systému a pravidelně odpouštět, abyste byli více svobodní, aby vás to nezatěžovalo, ty křivdy a tak dále. A takže to jsem chtěl zmínit, že to je ten způsob, jak se pak od těch přesvědčení jakoby osvobodit, že zrealizujete, že jako to, čemu jste věřili, že potřebujete dělat tohle, abyste získali lásku, není pravda, že to nesouvisí s vámi, to byla nějaká myšlenka někoho jiného, tak mu ji vrátíte zpět, oddělíte se od toho a už nemusíte dál podle ní jednat. Proto právě to děláme v té části té druhé, toho programu vedených meditací, afirmací a čištění limitujících přesvědčení. Tam je druhá část, kdy eliminujeme sebesabotáž. Tam je vlastně meditace eliminace sebesabotáže, kdy jdeme v krásné vizualizaci do svého podvědomí a potkáme na té cestě jakoby sebe sama, jak tam stojí v té cestě, brání nám v té cestě k úspěchu, štěstí, hojnosti, lásce. Zeptáme se té části sebe sama, proč to dělá, obejmeme jí, dáme jí lásku a uvolníme, vyčistíme cestu. Je to mám za svůj kůži. Pak tam máme vedenou meditaci čištění limitujících přesvědčení, ve které dáváme energii přesvědčení do kufru, dáváme ho pryč, vracíme ho lidem, co nám dali ty přesvědčení, pak se cítíme zase více svobodní. Pak tam je vedená meditace čištění hlubokých rozhodnutí, kdy jsme se třeba rozhodli právě kontraproduktivně k tomu, co chceme. A o tom natočím pak další ještě video. Pak je tam vedená meditace čištění protichůdných záměrů, že chceme jakoby tohle a zároveň chceme i tohle a furt to tak jakoby resetuje, takže se nikam neposouváme. To je taky důležitá část. A to je ta část těch čištění těch podvědomých bloků, které jsou v tom programu vedených meditací, afirmací a čištění limitujících přesvědčení. Takže dost povídání, dost teorie. Pojďme se teďka na chvilku ponořit do sebe sama, do svého srdce, dovolme si pustit lásku do sebe a prožít pomocí jednoduchých afirmací, že jsme dostateční. Takže vás opět zvu k tomu, abyste si udělali pohodlí. Můžete si zavřít oči, bude to cvičení, ta meditace, potom budete schopni více vnímat. Takže zavřete si oči, udělejte si pohodlí a ponořte se do tohoto těla, svého těla. Dejte svoji pozornost svému tělu, uděláme hluboký nádech. A výdech.
Ještě jeden nádech. A výdech. A dovolte si uvolnit své tělo. Jednoduše ho uvolněte. Dovolte si relaxovat. Jak jsme si řekli ve včerejším videu, když uvolníme své tělo, když relaxujeme, tak můžeme vnímat, jak se tělo začíná regenerovat. Dobíjíme baterky, dobíjíme energii. Uvolněte svoji hlavu, oči, ústa, hrdlo, tvář, krk, ramena, ruce, hruď, záda, břicho, bedra, jíždě a také nohy. A jak se vaše tělo uklidňuje, tak se i mysl uklidňuje. A jak se mysl uklidňuje, tak se i vaše tělo uklidňuje. Tichý šum vaší mysli pomalu odeznívá. Dejte na chvilku všechny vaše starosti stranou. Cokoliv, co vás trápí, tak teďka pár minut se nic nestane, když ty starosti dáte stranou. Pak se k ním můžete vrátit a začít je řešit, ale teďka pro tento pár okamžiků jdete stranou. Dovolte si ten čas dát sami sobě, protože jednak pak budete schopni také ty starosti lépe řešit. A uděláme tři hluboké nádechy do naší srdeční čakry, která sídlí uprostřed hrudníku. A s každým nádechem si můžete vizualizovat, jak toto místo se rozzařuje krásnou růžovou nebo zelenou energií. Nádech. A výdech. Ještě nádech. Chvíli zadržte dech a vnímejte tu srdeční čakru, jak se otevírá. A výdech. A do třetice nádech. A výdech. V oblasti vaší srdeční čakry se tato energie, která má zelenou nebo růžovou barvu, takovou, jaká se vám tam vyskytuje, tak toto místo se expanduje a ta energie se zvětšuje a zvětšuje. Je to energie lásky. A dovolte tuto energii pustit do celého vašeho těla. Proudí směrem dolů do vašeho břicha, až dolů do nohou, a také nahoru do vašich rukou, krku, do hlavy. A celé vaše tělo září a dokonce i prozařuje touto energií lásky. Jednoduše si navoďte pocit, když jste se ve svém životě cítili milovaní, zamilovaní. Vzpomeňte si na ten pocit, na tu situaci, kdy jste cítili lásku. Můžete ji cítit právě teď.
A opakujte se mnou nahlas anebo v mysli. Já jsem dostatečný nebo dostatečná. Já jsem dostatečný. Zasloužím si lásku. A dovolte si to prožít. Zasloužím si lásku. A pokud cítíte nějakou bolest, nějaký nepříjemný pocit, když říkáte toto prohlášení, tak si ho dovolte jednoduše cítit, otevřít se mu. To dochází právě k tomu léčivému procesu, kdy se tak dlouho věřili, že si lásku nezasloužíte. Já si zasloužím lásku. Já jsem láskyhodný nebo láskyhodná. Já jsem láskyhodný. Nepotřebuji nic dělat ani nic dokazovat, abych si zasloužil lásku. Nepotřebuji nic dělat ani nikomu nic dokazovat, abych si zasloužil lásku. Já jsem láska. Já jsem láska. Vnímejte vaši srdeční čakru a já pronesu mantru lásky. Možná ji znáte z programu vedených meditací Manifestace zázraků. A dovolte, jak budete naslouchat této vibraci, jak se energie lásky ve vaší srdeční čakře více aktivuje, rozvibrovává a ještě více pulzuje. A dovolte si ještě více otevřít své srdce a dát si lásku sami sobě. Vnímejte tuto energii ve svém srdci. Buďte s ní ještě chvilku přítomní. A jak budete chtít, tak můžete za chvíli otevřít své oči. Nepotřebujeme nic dokazovat, abychom si dovolili cítit lásku ve svých životech. A čím více si ji dovolíme dát sami, tím pak přirozeně budeme prožívat v našich vztazích. A budeme uzdravovat ty naše zranění, které máme spojené s láskou, kdy jsme potřebovali cítit tu lásku, když jsme byli malí děti, kdy jsme právě cítili tu bolest toho, že nás mají jenom rádi, jsme takový nebo makový, a že jsme se cítili nedostateční, a že jsme se snažili někomu něco dokazovat, abychom cítili tu lásku, ale láska je naše podstata. Láska je to, kdo jsme. A my můžeme dovolit právě, aby proudila v našem životě, v našich tělech, aby ta vibrace lásky byla přítomná. A když budete s těmito vibracemi chodit po světě, tak pak třeba dokážete přitáhnout do sebe toho vhodného partnera, dokážete pak transformovat váš vztah, když přinesete do něho lásku.
Pokud víte, co váš partner, partnerka dělají proto, aby si zasloužili lásku, zvláště ženy to třeba můžete vidět na tom muži, co třeba dělá, aby získal vaši lásku, tak za ním můžete dneska přijít po této meditaci a říct mu jménem, že jo, drahý, už já vím, že se snažíš, jako, aby získal lásku, ale nemusíš to dělat, můžete ho pohladit, dát mu pusu, prostě podívat se do očí, dát mu lásku i bez toho. Když mu tu lásku dáte i bez toho, uvidíte třeba reakci. Může být různá, častokrát prostě ten člověk má tendenci začít brečet. Se tak dlouho snaží pro tu lásku a teď už nemusí. Ta bolest jde ven a dochází k tomu uzdravování. Vyzkoušejte. No, meditujte, pracujte s těmito metodami. Sami jste mohli prožít, taky to má na vás nějaký vliv, jestli něco cítíte a tak dále. A my, když právě jakoby pracujeme s těmito nahrávkami vedených meditací, s těmito technikami, metodami, kdy kombinujeme všech těch možných programech, právě afirmace, vidíte, dneska jsme zkombinovali, že jo, čakru, dali jsme do toho vizualizaci, afirmaci, mantru, zvukovou vibraci, která ještě více rozvibrovává tu energii, tak pomocí těchto kombinací dokážeme právě, že si teďka pravděpodobně jinak cítíte, se takový lehčí, otevření. A pak, když prostě jsme více a více v těchto vibracích, v tomto vnitřním rozpoložení, tak pak víme víc, třeba máme víc jasno, co máme dělat. A proto, jak jsem říkal, ještě jsem neřekl na začátku, že řeknu, proč je důležitý právě ten program Master of Life Design, který máte možnost získat zdarma, jako dárek k vaší objednávce, je právě to, že my, když se snažíme dělat ty věci pro, abychom něco získali, tak žijeme život někoho jiného, nejednáme podle sebe. A ten program Master of Life Design vám pomůže více vyčistit tyhle věci, abyste více jednali podle sebe, abyste žili svůj život, ne život vašich rodičů, ne život vašich kamarádů, lidí na sociálních sítích, ani médií, společnosti, abyste žili život váš. Takže pracujte s dalšími vedenými meditacemi. Zvu vás teda do nového programu vedených meditací, afirmací, čištění, limitující přesvědčení. To je ten nejnovější program. Pokud se vám tyhle témata líbí, rezonuje to s vámi, tak tam se do toho ponoříme ještě pomocí těch nahrávek, ty zůstanou vám ty nahrávky. A nebo můžete si vybrat jakýkoliv jiný meditační program, který s vámi rezonuje. Máte jich celkem 9 za zvýhodněnou cenu. Když si objednáte, získáte Master of Life Design zdarma. Více v odkazech, tam máte videa, texty, můžete si to přečíst. Takže přeji vám, ať dneska ta láska s vámi rezonuje, ať ji můžete přinést třeba do vašich vztahů nebo do vašeho života, pokud jste single, do vašich činností, do vaší práce, kariéry, do všeho, co budete dělat. Když přinesete tuto energii, bude se vám více dařit. Díky a mějte krásný den.